Rézinka a vítám vás u nového videa. Je to depilační challenge a natáčím to pro vás za magickou hranici 17 odběratelů. Takže jdeme na to. Já poprosím, aby bratr zaměřil na mou nohu, kde už mám nalepenou první depilační pásku. Z druhé strany si nalepím druhou. A jdeme na to. Takže 3, 2, 1. Tak vezmeme i druhou pásku. Tři, 2, 1. Říkám vám, neskoušejte to doma. Toto zbylo. Myslím, že už by se to asi po druhý použít nedalo, protože těch chlupů je tam opravdu hodně. A děkuji vám za shlédnutí. Pokud ještě nemáte odběr, samozřejmě dejte odběr. A byla bych ráda, kdybyste dali like. Takže čaute!